Dobrý den. Nemovitosti k prodeji začíná být jako šafránu. A proto mám velkou radost, že vám můžu ukázat jeden moc pěkný byt tady ve Vizovicích. Je to prostorný jednopokojový byt, který prošel rekonstrukcí včetně rozvodu a elektřiny. A aby se vám tady dobře bydlelo, tak jsme byt vkusně vybavili a začalo se od podlahy. Taky v bytě zůstává veškeré vybavení. Kuchyně s ledničkou a mrazákem, jídelní sestavou, elektrickou troubou, sklokeramickou deskou a mikrovlnnou troubou. V bytě je pak automatická pračka, sedací souprava v obývacím pokoji a opravdu velké množství uložného prostoru, který se vždycky hodí. Samozřejmostí je balkón a sklep v suterénu. Byt je v osobním vlastnictví a kompletní náklady na bydlení jsou krásných 3100 Kč měsíčně. Pár metrů od domu máte obchod, fitness centrum, sportovní areál, vlakové nádraží a internát střední školy, což vám zajistí zvýšený zájem o pronájem. Takže pokud hledáte byt ve městě s kompletní občanskou vybaveností, protože potřebujete už peníze, nebo chcete bydlet, nebo koupit ještě za dnešní ceny, protože si myslíte, že bude hůř, což se taky může stát, tak mi zavolejte a já se na byt s vámi rád podívám. Mějte pěkný den.